Žijeme v mírném pásu, kde vegetační doba je poměrně krátká, proto, aby jsme si mohli vypěstovat nějakou zeleninu, okurky, rajčata, tak je potřeba té přírodě malinko pomoct a k tomu slouží to, že si pořídíme buď skleník, nebo foliovník, nebo pařeniště. Pro nižší rostlinky pro sadbu se hodí pařeniště, je to sklený záhon. Pařeniště se vyrábí z pozinkované konstrukce nebo z recyklovaného plastu nebo ze dřeva. Zakrytí je potom ze skla nebo z polykarbonátu. Další variantou jsou foliovníky a ta největší jistota je skleník, který vám zaručuje delší životnost a tím pádem i kvalitní zeleninu na několik let. Nejkvalitnější materiál pro výrobu konstrukcí skleníků je ocelový pozinkovaný plech tloušťky 1 až 3 mm. Jako spojovací materiál volíme povrchově upravené šrouby nebo nerezové šrouby a matice. Výplň skleníku tvoří buď sklo Helios, anebo polykarbonát. Polykarbonát je u tohoto skleníku ještě vystužen pozinkovanými lištami, takže se nemusíme bát případného kurpobytí nebo silného větru. Obě tyto varianty mají svůj UV filtr, takže se nemusí dále ničím stínit. Skleník se volí podle toho, pro kolik lidí by měl sloužit. Pokud je to dvoučlenná rodina, stačí skleník o rozměru 2,5 x 3 metry. Pokud je vás víc nebo máte přes celé léto doma vnoučata, je potřeba zvolit skleník větší. A jestli jste takový pěstitelé, že se snažíte vypěstovat nějaké různé druhy zeleniny, třeba i pro sousedy nebo pro známé, tak je potřeba zvolit ten skleník zkrátka větší. Tento skleník je vybaven manuálně otvíratelnými okny. Tyto okna se otvírají od hřebenu, takže se docílí lepšího odvětrání, protože logicky největší teplo je u hřebene skleníku. Automatické otvírače oken by měly mít ekologickou náplň, jako v tomto případě parafín. Tyto otvírače by měly být samozřejmě regulovatelné dle teploty, kterou si pěstitel nastaví. Skleník můžeme dále vybavit okapy, naváděním na rostliny, policemi, popřípadě stoly na sadbu a tak dále. Jako povrchovou úpravu skleníku můžeme zvolit vypalovací práškovou baru Comaxit. Vybírat můžeme z celé škály odstínů. Většina typů kvalitních skleníků se montuje na předem připravený betonový základ. Jako další varianty tohoto základu můžou být buď betonové prefabrikáty, cihly, dlaždice, ocelové jekly a podobně. Skleník je nutné zajistit proti posunutí větrem vhodným ukotvením. V základnách slouží připravené otvory pro toto ukotvení a kotví se například moždinkami. Běžný spotřebitel si bez problémů může troufnout na montáž, pokud je trošku manuálně zručný. A pokud by si netroufl, tak si může objednat montážní službu od výrobce. Větší část odborníků tvrdí, že skleník by se měl stavět v ose od severu k jihu, ale je potřeba mít nějaké architektonické cítění s tou zahradou, protože ten skleník se stane součástí zahrady, tak aby v ní ladil. Je nepřípustné třeba skleníky dávat někde pod jabloně nebo aby na ně padal sníh ze střechy. Je také dobré, aby skleník stál na nasluněném místě a nebyl nějak ve stínu. V neposlední řadě je třeba mít souhlas souseda, pokud hodláte skleník postavit někde na hranici pozemku.